Abych, kdybyste dovolili, nejdřív reagoval na vyjádření, jsem dneska dostal vyjádření svazu na moje prohlášení po tiskové konferenci po zápase ve Zlíně. Dostal jsem pokutu 10 tisíc, chci veřejně říct, že s tím nesouhlasím, v žádném případě to nezaplatím a nechci ani, aby to někdo platil za mě. Vůbec nic jsem neporušil a jestli to je vzkaz pro mě od svazu, aby nejen já, ale i kolegové, trenéři, drželi hubu a krok, tak já to v zásadě odmítám a neudělám to. Jestli se teda nebojí nějakých sankcí třeba, já nevím, že vám zakážou jít na nebojím se vůbec ničeho. Nebojím se vůbec ničeho, řeknu jenom to, že jediný, čeho se bojím, kdyby to mělo nějak způsobem narušit mužstvo, pohodu a to, tak jsem připravený prostě tomu obětovat cokoliv, budu se bránit, i kdybych měl skončit s Realem. Žádný, nic jsem neudělal, nic jsem neřekl, řekl jsem jenom to, co tam bylo, řekl jsem to slušně a prostě nesouhlasím s tím, aby se trenéři nemohli vyjadřovat tak, jak chtějí. S tím prostě nemůžu souhlasit.